Radku, znovu po dvou letech oblekneš chomutovský dres. Jak se tvůj třetí návrat k Pirátům seběhl? Tak seběhlo se to tak, že jsem věřil, že zůstanu na Slavii po de facto mé osobně úspěšné sezóně, si myslím. Bohužel to dopadlo, že zájem byl, ale nějak jsme se pak nedomluvili. A už během sezóny jsem tady mluvil s Petrem Jírou, že by měl zájem, pak byl hovor od pana Badinky, od pana Sochora. Teď jsem s nima začal trénovat letní přípravu a všechno jsem si dal tak nějak dohromady, pro a proti. Čekáme i rodinu s manželkou, takže doma, takže tak. Co byl ten klíčový faktor k tomu, aby si kývl na chomutovskou nabídku? Byla to opravdu rodina nakonec? Myslím si, že to byla, nebo nemyslím si, vím, že to byla na prvním místě rodina. Chtěl jsem být doma s manželkou, narodí se v srpnu kluk, takže abych nemusel nikam dojíždět. Staví se tady, myslím si, že hodně kvalitní mužstvo, tak to byl taky další klíč. Co říkáš na ten kádr, jaký se tady rodí? Tak zatím jakoby co čtu, nebo tak jsem tady s klukama v šatně, tak si myslím, že kádr hodně kvalitní. Budeme brát jenom Frantu, Vantu, jsou tady kluci, že Chrpič, Chloubič. Myslím si, že tým budeme mít hodně kvalitní. A ty by si byl, nebo ty by si asi měl být jedním z lídrů obrany. Jsi na to po té sezóně ve Slávii připravený, protože tam si měl asi, co se věku týká, podobnou roli. Já si myslím, že jsem na to připravený a hlavně chci pomoci mužstvu k nejlepším výkonům a hlavně úspěchu. Co čekáš od druhé ligy, protože ty si tu soutěž nikdy nehrál? To je pravda, že jsem to nikdy nehrál a myslím si, že to bude hodně zlepšení, co jsem jakoby koukal dřív. Kor teďka se stoupilo 4 nebo 5 týmů z šance ligy, tak si myslím, že ta úroveň půjde trošku vejš, což teďka tam je, že Havířov, Znojmo, Benátky, Ústí, tak si myslím, že bude se na co koukat. Je nějaký soupeř, na kterého ty osobně se nejvíc těšíš? Osobně ani nevím. Jestli Kuba Trefný třeba bude v Ústí, tak nějaký derbíčko. A pak třeba, kdyby jsme narazili na Havířov, tak tam jsem taky strávil 2 sezony, takže asi tej ty mužstva. Ty jsi nakousl minulou sezonu, kterou jsi strávil na Slavii, byl jsi poměrně vytížený, takže z osobního pohledu už jsi to nakousl. Co ten týmový? Mrzí ještě teď to vypadnutí se Vsetínem v 5. čtvrtfinále? Mrzí to hodně, protože jsme de facto vedli 2-1 na zápasy, měli jsme na lopatě ve 4. zápase doma. Bohužel tam se udělala jedna chyba vystřídání, bylo to 2-2 na série, ale jeli jsme na lopač. A tam už, jak je to zvykem, plný dům, trošku všichni si myslím, že jsme měli takové těžké nohy, tak oni nasázeli během první třetiny 3 góly a pak už se to těžce dohání. Vracíš se zase domů, sledoval jsi Piráty i na dálku po té, co jsi odešel, vlastně 2 sezony si strávil jinde? Sledoval jsem je, byl jsem i na pár zápasech tady a myslím si, že tu krajskou ligu jakoby tu přejeli bez problému. De facto prohráli poslední zápas až na Kobře, je to tak? Ne, na Hvězdě. Doma s Hvězdou prohráli, tak si myslím, jakoby, když se bude dařit takhle i v druhé lize, tak postup. Chodilo i hodně diváků, těší se na to, že budete mít zase značnou podporu? V to doufám a věřím, že lidi budou sem chodit ještě v hojnějším počtu, než chodili. Budeme hrát druhou ligu. A ještě ty jména tady, jakože Vanta, František, takže si myslím, že bude chodit plný dům.